Tak zdravím vás, vítáme vás u dalšího vstupu z probíhající lanky v Dětkovicích. Tentokrát jsem si tady k rozhovoru přizval snajpera našeho týmu, Kejna, Dark Kane. Ahoj. Čau. Takže co, jak by si zatím hodnotil celkově lanku, nejenom po té herní stránce, po výsledkové, ale také co se týče zábavy, organizace, jídla, zkrátka, jak to tady probíhá? Všechno výborné, celé to dobře, ale včera byly menší hádky s adminama právě, s předateli, protože došlo k tomu, že my jsme byli opilí, oni byli ještě víc, začaly tam hádky, že jo. Ale což je vyříkané, že teď to bude dobré. No. Je to tak, no, musím sám k tomu přicmrdnout, že tohle je pravda. A jsem navážel do Lukáše hodně. Je to tady výborný, po většině stránkách, jídlo super, všechno super. Ale zkrátka to, že admini to včera s alkoholem přepískli víc než hráči, bylo trošku špatný, no, jelikož admini by neměli asi půjít vůbec. No nic, jdeme od tohoto špatného tématu. Takže teď máme před sebou první zápas playoff proti týmu Odpor. Resistance. Přesně, Resistance, to je asi jejich nový název. Jak to vidíš, spadl server za stavu 2-0 pro ně, prohrali jsme první kolo, díky bohu, musím zaklepat, že spadl server, takže se hraje znova, povídej. No tak si jsme prohráli teďka to první kolo, no, ale nemyslím si, že budou nějak silní, protože nám to hrozně nevyšlo, udělali jsme tam, to jsem posral já jednokrát. Ale já myslím, že teď nás to nebude takový odpor, jak mojich názvů. Jasně, tak jo, takže ten zápas by měl být v pořádku. A co jsem koukal na playoff, nechci předbíhat, ale můžeme se o tom pobavit, tak bychom měli chytnout Esubu za předpokladu, že porazíme zmíněné Resistance. Takže to se asi ukáže, to bude důležitý zápas. Tak jo, hodně záleží na tom, jaká bude mapa, jak se nám povede se rozjet. Když prohráme první 4-5, tak to bude špatné, ale naopak, když je dáme, tak už si budeme věřit a půjde to hezky. Jasně, no. Esubu je, celkem se jí bojím, ale věřím si na ně. Esuba je asi tady největší favorit turnaje. Esuba je nejvíc nafetovaná ze všech, mají nejvíc. Takže hrán, to bude těžký zápas. Taky nejlepší výsledky. No ale nepředbíhejme. Máme tady teda před sebou zápas s týmem Resistance, to je pro nás nejdůležitější, pokud ten se povede, můžeme řešit Esubu. Tak jo, já ti děkuju za krátký interview a asi se přihlásíme z lanky ještě párkrát s nějakým videjkem. Tak zatím čau. No.